Největší společensko-sportovní událost roku v Hranicích. V interiéru zámku se vyhlašovali nejlepší sportovci roku 2013. Mimořádná tisková konference na Hranické radnici. Řešitelský tým představil dokument nazvaný Program rozvoje kultury na období 2014 až 2020. Vrchol evropských jazzových dnů v Hranicích. Postaralo se o něj Restless Jazz Trio. Běh vítězství a Hranická dvacítka. Dva běžecké závody v Hranicích pro sportovní kluby i veřejnost. Tady je Hranická televize, dobrý den. Sledujete další dubnové zpravodajství z města okolí. Sportem žili celé Hranice. V Hranickém zámku se totiž vyhlašovali nejlepší sportovci za loňský rok 2013. Celá akce znovu dokázala, že Hranice jsou nejenom městem historie a historické architektury, ale i městem sportu. Sportovci města Hranice za rok 2013. Tradiční akce, která se v Hranicích uskutečnila již po 14. Každý rok je navíc symbolicky zaměřen na jeden sport. Letos ve dvoraně zámku královala cyklistika. A když cyklistika, tak dvě, dnes již legendární jména dvou cyklistických osobností, Ján Svorada a Martina Štěpánková. Já jsem doufal, že se mi povede dostat se až na ty nejvyšší stupínky cyklistiky, což je u mě profesionální cyklistika, a je pravda, že vítězství v závodě míru přišlo v tu správnou dobu a umožnilo mi to získat můj první profesionální kontrakt. Součástí slavnostního zahájení prestižní akce bylo i hudební vystoupení Terezy Bagarové, která nedávno zvítězila v Hranickém základním kole soutěže Dívka roku 2014 a navíc později postoupila i do celostátního finále. Slavnostního vyhlášení nejlepších sportovců za loňský rok se zúčastnili významní zástupci a osobnosti nejenom města, ale i Olomouckého kraje. Hudbou navíc přispěli Radim Černý a Petra Šputová. Já si pořád myslím, že tato akce smysl má, je jednak motivující pro hranické sportovce, protože za své úspěchy, které mají ve svých sportech, jsou oceněni i v rámci města, je jejich výkonům věnována touto akcí velká propagace. No a zároveň si myslím, že má smysl i to, že každý rok jsou tu nějací úspěšní sportovci minulosti, kteří hlavně pro ty mladé mohou být i velkým vzorem. Vítěze jednotlivých kategorií akce sportovci města Hranice za rok 2013 vybírala odborná komise a takto vypadal její konečný verdikt. V kategorii družstev do 15 let zvítězilo družstvo starších žáků oddílu Kopané ze sportovního klubu Hranice. V kategorii družstva 16 až 19 let druhé místo obsadili starší dorostenci oddílu Kopané ze sportovního klubu Hranice. Pomyslné za to vybojovalo a první příčku obsadilo družstvo dorostenců juda z judoklubu Železo Hranice. V kategorii družstva na 20 let třetí místo obsadilo družstvo mužů juda z judoklubu Železo Hranice. Druhé místo získalo družstvo BMX oddílu BMX Hranice a na stupeň nejvyšší vystoupilo družstvo mužů oddílu házené hající barvy tělovýchovné jednoty Cement Hranice. Tři úspěšní hraniční cyklisté z dřívějších let, i ti byli oceněni. A to jsou jejich jména: Jana Jeřábková-Hladíková, Vladimír Švehlík a Petr Konečný. Součástí společenského večera bylo i vyhlášení kategorie nejlepších sportovních trenérů, seniorů a činovníků. Oceněni byli Jiří Andrýsek, Jan Bednařík a Lubomír Kubica. Sportovní odchovanci, tak se jmenovala další kategorie. V ní dominoval fotbalista Jakub Rolins.
Porota nezapomněla také na kategorii neolympijské sporty bez členění dle věku a kategorií. Bronz si pomyslně odnesl Petr Krejčířík z aeroklubu Hranice bezmotorové letání. Stříbrnou se v této kategorii stala posádka lodě Dračí dech Hranice z klubu vodních sportů Hranice a za to vybojoval Radek Krejčířík z aeroklubu Hranice bezmotorové letání. David Šatánek z judo klubu Železo Hranice. To je vítěz kategorie jednotlivci do 15 let. Na druhém místě skončil Patrik Vašina z oddílu judo Femax Engineering Hranice. Třetí příčku obsadil Michal Krištof z oddílu BMX Hranice. Jednotlivci 16 až 19 let. V této kategorii byl bronzovým Tomáš Beran z oddílu judo klub Železo Hranice, stříbrným Robert Trojnar z téhož klubu a zlatým se stal Jakub Zavřel z klubu vodních sportů Hranice. Poslední vyhlášenou kategorii byl jednotlivci 20 let a starší. Tady královal Karel Hartl z oddílu Kerry's Bike Ranch Team, druhé místo obsadil Martin Stržínek z oddílu házené tělovýchovné jednoty Cement Hranice a jako třetí skončil Jan Krištof z oddílu BMX Hranice. Sportovní hvězda čtenářů Hranického týdne za rok 2013. Tak se jmenovala anketa čtenářů Hranického týdne. Ti nakonec vybrali fotbalistu Michala Kuchaře ze sportovního klubu Hranice oddíl Kopané. Součástí slavnostního večera bylo navíc i zapisování do pamětní knihy města, které bude jednou ze vzpomínek na 14. ročník akce Sportovec roku města Hranice, tentokrát za rok 2013. Historie, sport, ale i kultura. To vše charakterizuje město Hranice. Právě oblast kultury chtějí ještě více vylepšit někteří zástupci radnice. Své představy prezentovali na mimořádné tiskové konferenci. Program rozvoje kultury na období 2014 až 2020. Tak se jmenuje dokument, který vypracoval řešitelský tým a který chce zásadním způsobem zlepšit postavení kultury v životě města Hranice a jeho obyvatel. Je to materiál, který půjde posléze do zastupitelstva, kde po schválení se stane takovým vodítkem, jak by se měla kultura ve městě Hranicích rozvíjet do toho roku 2020. Podle vedení města má kultura v Hranicích svou tradici a nezastupitelné místo. 2344 čtenářů knihovny, více než 800 žáků základní umělecké školy, 4178 návštěvníků výstav v Městském muzeu a galerii, téměř 2000 diváků v zámeckém klubu, 5857 diváků v letním kině. To jsou některá z čísel za loňský rok. Kultura v Hranicích, ona se rozvíjela, sice nerozvíjela se koncepčně, rozvíjela se bez vazby na nějakou strategii a na nějaký dlouhodobý výhled, takže tento materiál by měl přinést odpovědi tady na tyhle ty otázky. V prvé řadě ten řešitelský tým provedl analýzu toho, jak kultura ve městě Hranicích vypadá a na základě té analýzy zpracováváme taková strategická odvětví, říkáme tomu prioritní osy, kde by se ta hranická kultura měla rozvíjet. Jednak jsou to zařízení, která provozuje město jako městské příspěvkové kulturní organizace. Dále další takovým odvětvím jsou oblasti, kde působí spolky, různá občanská sdružení a podobně, která se zabývají kulturou. No a těm třetím odvětvím, kterým se ten materiál zabývá, to je něco, čemu říkáme infrastruktura kultury. To jsou ty vlastní objekty, kde jsme mapovali jejich kapacitu, jejich technický stav a snažili jsme se určit různá nápravná opatření a modelovat, kde, v jakých oblastech by bylo zapotřebí investovat finanční prostředky. Podle řešitelského týmu mohou své náměty ke kultuře ve městě navíc zasílat také obyvatelé na mailovou adresu místostarostky města. Dokument Program rozvoje kultury na období 2014 až 2020 bude z veřejnosti projednáván 30. dubna v zasedací místnosti Hranického zámku. Evropské jazzové dny. Další významná společenská událost, která ovládla v uplynulých dnech Hranice. My se v následující reportáži vrátíme k jejímu vrcholu. Zámecký klub v Hranicích. Tady se uskutečnil poslední koncert letošních evropských jazzových dnů. Své muzikantské umění předvedlo Restless Jazz Trio. Letošní rok jsme připravili do Hranic, vyloženě special pro Hranice. Jsme připravili program ve složení triu zpěv, kontrabás a klavír.
a zařadili jsme do programu jak známé písničky, standardní jazzové písničky, tak i vlastní tvorbu. A snažili jsme se to pojmout bez rytmiky jako takovej, bez bicích, a vytvořit rytmické prvky v tomto, právě v tomto instrumentálním složení. Alexander Christianov klavír, Petr Rychlý basa a Bára Klára housle a zpěv. To je trio, které jazzový festival v Hranicích uzavřelo. Je to nádhera. Já pokaždé, už jsem tady, nasčítali jsme nějakých 7krát, už jsem tady po 7. A pokaždé je to opravdu obrovský svátek pro mě a já doufám i, že je to svátek pro všichni umělci, kteří tady účinkují. Je to zorganizované na nejvyšší úrovni a můžu vám říct, je to opravdu nádhera hrát tady v Hranicích. Myslím, že ze strany pořadatelů můžeme být spokojeni, protože ze strany diváků slyšíme samou spokojenost a pěkné ohlasy. Atmosféra i návštěvnost na všech koncertech byla skvělá, takže nezbývá jen si přát, aby i další ročníky probíhaly aspoň takto. Čapí rodinka opět hnízdí v centru Hranic. Kamera hranické televize v hnízdě odhalila jedno vajíčko. Farmářský trh na Masarykově náměstí nabídl nejenom výrobky místních kvalitních produktů, ale i výrobky držitelů značky kvality. Některé části chodníků na třídě 1. maje v Hranicích konečně opraveny. Místy se tvořily prohlubně, ve kterých po dešti stála voda. Hranice a železničáři nostalgicky vzpomínali. Městem projel parní vlak. Běh vítězství a hranická dvacítka. Dva běžecké závody, které v uplynulých dnech ovládly Hranice a jejich okolí, byly určeny nejenom pro širokou veřejnost, ale i pro sportovní kluby. Běh vítězství a jeho 47. ročník a hranická dvacítka 43. ročník. Dva běhy, které přilákaly příznivce běhání nejenom ze sportovních oddílů, ale také ze široké veřejnosti. Dopoledne probíhají závody běhu vítězství, kde startují děti od nejmladších kategorií od 5 let až do mužů mílařů. Odpoledne od 12 hodin je start hlavního závodu na 20 kilometrů, který se běhá v polesí Valšovic. Obou závodu se zúčastnili závodníci z celé Moravy a Slezska. Hranické dvacítky navíc i závodníci ze zahraničí, konkrétně ze Slovenska a Polska. Podle pořadatelů byl o závod mezi běžci velký zájem po zimní přestávce. Nejrychlejší čas v hranické dvacítce měl nakonec a zlato si z Hranic odnesl Pavel Hrdina. 20 kilometrů uběhl za hodinu, 10 minut a 29 vteřin. Já jsem tady poprvé teďka, nikdy jsem tady neběžel dvacítku, celkově jsem dvacítky moc neběhal, spíš běhám kratší tratě, takže jsem to zkusil, jak to půjde. Na 10. kilometru jsem utrhnul čelo a už jsem si to podržel, běželo se mě pěkně, takže jsem spokojený. Marie Dellingerová, to je jméno vítězky hranické dvacítky. 1 hodina, 25 minut a 24 sekund. To je její vítězný čas. Dneska si to beru jako takové asi nejtěžší vydřený vítězství a beru to jako takový, no jsem spokojená hrozně. Vytrvalci nám dnes uzavřeli zpravodajství z města okolí. Já ještě připomínám, že hranické zpravodajství můžete pravidelně sledovat v rámci satelitního vysílání České satelitní televize, regionální televize CZ a také na webových stránkách města Hranice. Přeji vám pěkný den a příště na viděnou.